Je, teď se vám všechno posílá. Druhou se nukrát. Vy se toho bojíte dávno, že jo? Ne, ale tak říkám, tak si pojďte stoupnout všichni. Překvapení tam bude, nezapomeňte na překvapení. Jaký překvapení? Měl jsem tam formulaci. Ahoj, tady je Jirka Bíbák Novák z kapely Formát. Chtěl bych vás pozvat do Roudnice nad Labem na benefikční taneční zábavu. Výtěžek z akce bude věnován místní neziskové organizaci Centrum Hláska. Na akci zahrají samozřejmě Formáti a jako host vystoupí legendární beatové těleso Točílas z Ústí nad Labem. Nenechte si ujít tuto mimořádnou akci a doražte v hojném počtu. Akce se koná v sobotu 9. listopadu 2013 od 20 hodin v kulturním domě Říp v Roudnici nad Labem. Zdraví, Formáti, ahoj. Kapela Točílas nás baví, tak doufám, že všichni přijdete a zúčastníte se toho nářezu. Uvidíte, že to bude stát za to. Já se slukem bářil, těch lesích nad cintou. Vám se tak zůvodně zvářil, všimná mě plopičkou.